97. roku na vnitru stále. A to jsou ty viny těch našich kamarádů a představitelů, nových demokratických představitelů, že tohle ten Augiášův chlív nevyčistili. Tak já vám všem děkuji za dotazy. Možná bych nechal potom další prostor pro kuloární diskusy. Nyní bych poprosil o symbolický přípitek ke knize. Děkuji vám za pozornost. Já poprosím Moniku, aby mě zastoupila, protože já nemůžu víno, takže to vypiješ za mě.